A tady nám někdo zavlačil na návštěvu. Ty seš ale krásný. No, vidíte to sami, co já? Schválně, jestli se bude chtít nechat vzít do ruky. A podívejme, koho to tu máme. Ty seš nádherný. Tak tohle se to jen tak nevidí, aby taková krásná nečekaná návštěva přijela k nám. Vítáme tě u nás. No to je krásné. Stalo se vám to samé, co mě? Tak se mějte krásně. Zdraví Monika z Hradce Králové.